Ano, opravdu už od předchozího dílu Expressu uběhl celý měsíc, tak tu máme další. Září však nebylo příliš štědré na novinky a události, za to pokračovaly oslavy kulatého výročí pražské integrované dopravy. Takže na to se můžeme těšit. Začínáme. Na začátku měsíce proběhly oslavy 170. výročí železnice v Českém Brodě a 15 let od integrace Černokostelecka. Při této příležitosti bylo vypraveno několik historických autobusů v Českém Brodě, které jezdily okružní trasy po městě a také do Škvorce a Kostelce nad Černými lesy. Z Prahy byly vypraveny historické vlaky řady 451 Žabotlam a také patrové vozy tažené lokomotivou Bobina. Vypraven byl rovněž parní vlak tažený lokomotivou Šlechtična. V září byla také oslava 140 let tramvají v Praze. Nejprve proběhl další den otevřených dveří, tentokrát v depu Hostivař, garáži Hostivař a vozovně Strašnice. Při této příležitosti nebyla vypravená žádná zvláštní tramvajová ani autobusová linka, jenom posílená pětka mezi Olšanskými hřbitovy a ústředními dílnami dopravního podniku. V areálu vozovny byla vystavená i nová tramvaj Evo 1, která bude od října v Praze testována v pravidelném provozu. Den na to proběhl tramvajový průvod Prahou. Podobně jako v červnu autobusového průvodu, týkal se nejenom historických tramvají, ale i všech současných vozů. Jeho trasa vedla od Mánesova mostu a Smetanova nábřeží přes Národní divadlo, Václavské náměstí, náměstí Republiky a Štrosmérovo náměstí na výstaviště Holešovice. Na rozdíl od autobusového průvodu byly současné vozy zpřístupněny i pro veřejnost, avšak s omezenou kapacitou. Během stejného víkendu se objevila také další výluka metra. I přestože to může znít divně, konala se v novém úseku trasy A mezi stanicemi Petřiny a nemocnice Motol. Jednalo se o opravu díry, kterou do tunelu zatékala voda. Ve vyloučeném úseku byla zavedena autobusová linka XA a bylo také možné využít pravidelné linky 180 a 184. Na konci měsíce proběhla první z krátkodobých výluk ve stanici metra Rostyly. Kvůli výstavbě nového výtahu do této stanice byla během posledního zářijového víkendu uzavřena pro nástup a výstup cestujících a vlaky metra ji projížděly. Náhradní dopravu tvořila linka XC z Rostyl na Kačerov s intervalem stejným jako u metra a obrovskou jízdní dobou přibližně 8 minut. Tato uzavírka by se měla konat ještě jednou na přelomu října a listopadu. Začala také výluka lanové dráhy na Petřín, která bude trvat přibližně 7 měsíců. Důvodem je kompletní rekonstrukce celého tělesa lanové dráhy a také stanice Nebozízek, která se má hodně proměnit. Náhradní dopravu tvoří linka XLD z Malovanky k horní stanici lanovky Petřín a v úseku újezd Malovanka je možné využít tramvajovou linku 22. Pro překonání tohoto kopce je také možné použít autobusovou linku 176, která zastavuje nedaleko obou konců lanovky. Téměř dvouletá uzavírka mostku mezi obcemi Vyšehořovice a Vykáň se dvěma regionálními autobusovými linkami skončila. Pro místní je to velmi dobrá zpráva, snad i pro vás se nějaká velmi dobrá zpráva najde, a to nejenom ve škole, ale i v pražské integrované dopravě. Zářový Metrobus Express je nyní u konce a další bude následovat opět za měsíc. Nezapomeňte mezi tím sledovat na Metrobusu i další videa a sdílet nás a lajkovat video a ahoj.